Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's play kariéry kamionáka v Euro Truck Simulatoru 2 a vítám vás už po 169. z Islandu. A vůbec mi to nevadí, že jsme tady strávili tolik času a tolik dílů, protože bylo tady co prozkoumávat a bylo tady co projíždět a zatím to vždycky stálo opravdu za to. A ještě nekončíme, ale už se blíží naše pouť po Islandu ke konci. Už jsme v podstatě udělali celý okruh a blížíme se k závěru. Takže posledních pár měst, posledních pár cest, zakázek a vydáme se zpět, tak uvidíme. Všechny vás tady vítám, zdravím, díky předem za pozornost, dejte like, pokud se vám video bude líbit. A díky všem za podporu. A ještě na úvod jedna taková technická věc, tohle je úplně první video, které natáčím s novým stativem, který jsem pořídil, protože nevím, jestli to víte, pokud sledujete i třeba moje streamy, prostě streamy nebo videa, kde jsem potřeboval natáčet tenhle rig, tenhle simulátor s webkamerou nahoře nade mnou, která snímá jakoby ten triple screen, tak jsem s ním měl strašné problémy, protože prostě s kým mi trvalo 100 let, než jsem před natáčením nebo streamováním nastavil tu webku na té sedačce nahoře, aby tam dobře seděla a aby to nebylo křivé. A teďka i během natáčení se to hýbalo samozřejmě, protože se to vibruje, třese ta sedačka, jak se já hýbu a tak dále a tak dále, a občas to spadlo nebo něco a byly s tím problémy. Pak jsem vymyslel takový narychlo megajevrovský způsob řešení, kdy jsem to tam prostě připevnil na takový hliníkový profil, dal jsem to nahoru, jako v podstatě jsem tím skoro nic nevyřešil, tak jsem si říkal, že zkusím pořídit stativ. A super samozřejmě v tom ohledu, že to teď je napevno ta webka tam, můžu s ní dobře naklánět, hýbat, srovnat si, jo, a bude tam prostě napevno takhle držet. A když s tím nebudu hýbat, tak to bude prostě stále a nebudu to muset dělat pokaždé. Ale problém zase je, že samozřejmě teď ta webka není na vrchu té sedačky, ale je za sedačkou na tom stativu. Takže je dál a taky jeden z hlavních problémů, které jsem měl, že jsem chtěl, aby to co nejlépe zabíralo ten triple screen, ale co nejméně moji hlavu a moji pleš, která tam překáží a zavází, a musel jsem vždycky úplně co nejníže sedět nepohodlně v té sedačce a bolelo mě všechno z toho potom to se bohužel nevyřešilo, protože tím, že teďka ta webka je dál a není blíže nad mou hlavou, tak ta webka si půjde pravděpodobně ještě více vidět, takže nemám už teď čas, musím prostě natáčet, takže takhle jsem to nějak narychlo nastavil, zkusím si s tím ještě nějak pohrát. Jediné, co mě ještě napadá, že prostě tu prostřední tyč z toho stativu, ten monopod řekněme, vytáhnu, oddělám ho pryč z těch nožek, z toho tripodu a připevním ho k té sedačce. Tím pádem jako ten vrch, nad čem ta webka sedí z toho stativu, tak tam bude pořád na něm, jo, bude to pořád nastavitelné, pořád napevno, ale bude to zase blíže trošku a možná to eliminuje tu moji zatracenou hlavu, ale nevím. Pokud máte nějaké tipy, pokud se věnujete, ať už profesně nebo jako koníček, prostě foto, video, kamery, stativy, focení, foťáky, videokamery, cokoliv, a máte nějaký nápad, nějaké příslušenství nebo něco, co by tohle prostě vyřešilo, jak to udělat, budu moc vděčný, když se ozvete do komentu nebo na Discordu. Jenom takové info pro úvod, takže jak říkám, pokud to bude nějak divné, blbé nebo něco, teprve si s tím budu hrát a budu to nějak ještě upravovat, zkoušet, zlepšovat a uvidíme, teď to musí zůstat tak, jak to je. Ale jako týká se to především sim racingových streamů, nějaké rally streamů a tak dále. U toho ETSK to asi takový problém jako nebude. Každopádně, tolik úvod technický a teď už pojďme vyrazit do akce. Máme 13.33, takže to bychom mohli dofrčet. Do hry byl přidán nový tahač, man nový, ale já ho ve hře nemám, protože nemám aktualizovaný promoc. A protože nemám aktualizovaný promoc, tak nemám aktualizovaný ETS, které mám na verzi 1.46, aby mi moje verze promoc fungovala na něm, na Steamu se to dá přepnout na starší verzi. A tím pádem tam ten man, myslím, nemám. Takže už je nová aktualizace promoc, ještě jsem neměl často prostě nějak aktualizovat, takže potom aktualizuju i hru a potom tím pádem bychom mohli třeba pořídit další tahač ten man a vyzkoušet ho, ale to je taky další info k úvodu, teď už pojďme na zakázku. 28 tun nafty do Akureyri, naším směrem. Nafta v zajímavém návěsu, tak asi nebude jakoby, už bude nějaká nabarelovaná nebo v nějakých kanistrech či co,
že ji vezeme takhle v návěsu, ale 30 tun je docela dost. Takže pojďme to zvolit. 4,5 hodiny cesta, to bychom měli do večera snad nějak stihnout 300 kilásku. Uvidíme, jakou cestou ale pojedeme, že jo? Jdeme na to. Jdeme na to. Vyrážíme. Svítím. Svítím. Trošku mi to zve. Odbočte vpravo. A nějak se mi trošku divně chová volant. Ne, asi jsem na něco najel. Dobrý. Asi to stup pravena. Ale mi to odpálilo uši. Tak, to je hnedka tady kousek. Jo, bacha na rychlost. Kde? Tady doleva? Vypadá to tak. Už to tamhle vidím, ale já musím nejdříve pro tu blbost. Takže jsem. Tlačítko dolů. Teď to potvrdíme tady ještě jednou znovu. Ano, skutečně to chci. Ano, šťastný beru varování na vědomí, ale naše mašinka to zvládne. Nemějte vůbec žádné obavy. Ale já nevím, jestli se tam trefím. A nezbořím tu nic. To vypadá tak jako natěsno. Abych vyjel potom. Op. Ještě? Dobrý, mám to. Jedeme. Jo. Už to máme? Už to máme. Tak, pojďme se odsud nějak vymotat. Nevadí, najdu novou trasu. Proč bys hledala novou trasu? Co se ti nezdá? Tady jedem normálně. Odbočte vlevo. Tak, a vyrážíme. Já už dlouho říkám, že bychom se měli stavit do nějakého servisu a zase jsem to podle mě neudělal minule. Tak, jedem. Odbočte vlevo. Jakže se to jmenuje? Akureyri, DSV firma. A potom budeme pokračovat na východ. Nebo možná ještě tam je to takové rozvětvené, tak možná trochu na jih uvidíme. Co všechno vyzobem, co se podaří vyzobat. Jsem zvědav, jestli ještě narazíme na nějaké brutální sněžné cesty. Zasypané, závěje a nevím co všechno. A nebo jestli už teď nás čeká jenom asfalt tady na tom severu. Tak si dáme tempomat. Jinak plete se mi ATS-ko s ETS-kem. Já jsem z nějakého důvodu si myslel, když jsme se v komentářích bavili nebo na Discordu o tom novém taháči, že mám prostě jenom nějak 1 600 000 nebo kolik. A ten nový taháč by měl stát 2 600 000. Já jsem prostě tam odpovídal a říkal lidem, no prostě na to nemám. To je hromada peněz, ale já mám 7 milionů něco, takže jakoby mohl bych si ho pořídit, pokud teda fakt stojí 2 600 000, ale pořád řešíme, co s tou půjčkou, jestli ji splatit, já tam mám ještě nějakých 5 milionů, to by možná, no ještě jednu, dvě, tři zakázky a možná bychom to mohli sfouknout oboje, prostě pořídím taháč nový a i splatím tu půjčku. Takže to je taky možnost. Protože myslím, že máme 4, 8 nebo 5 milionů nám zbývá. A myslím, že když to splatíme najednou prostě cash předčasně, takže bychom tím měli předejít i nějakým úrokům, které by se natáhly prostě z toho dlouhodobého každodenního splácení. A hlavně bych to měl prostě už z krku za sebou. Zatím se mi k tomu ještě v komentech nikdo nevyjádřil. Nebo alespoň zatím ne.
době, kdy natáčím. Jestli to teda nechat splatit najednou nebo postupně. Tady bacha, tady to vypadá podle GPSky, že nás tady čeká zajímavý úsek. Takže zpomalíme trošičku. OK. Hlavně dávat pozor, abychom se nedostali na takovou tu silnici, která má jenom na sobě takový jemný poprašek, takovou srajdu, takové zbytky jakoby asi sněhu nějaké rozmočené, kde když se jako nesoustředíte pořádně, tak si ani pomalu nevšimnete, že to je trošku jiná textura než ten asfalt normální. A pak vás to může pěkně vyškolit v nějaké zatáčce. Varmahlí nás čeká, tím jenom projíždíme. Tady budeme zpomalovat. Připravte se, otočit vpravo. Jsme Varmahlíz. Oh, pravo? Co? Jo, tady ne. Až posléze. Nějak pozdě to přišla ta změna na tu 50, ne? Ano, a Korejry. Přesně tam chceme, což je naše i jediná možnost teďka aktuálně. Ty vole, ty vole. To je takový nezvyk, jak teďka prostě jsem zase několik dnů vůbec nehrál ATS-ko nebo ETS-ko a hraju rally. A teď najednou s tím kamionem samozřejmě mnohem větší úhel otáčení. Takže to jakoby nezatáčí tak rychle, jak jsem zvyklý z rally. A říkal jsem si, jo, dobrý, to vytočím. Nestihl jsem to vytočit a trefil jsem tam tu ceduli. A dole nám někdo přivezl prachy, 60 tisíc, nestihl jsem zpozorovat, jestli to byla Linda nebo Ivan. Ale ať už to byl kdokoliv, tak paráda. Vždycky chviličku trvá, než si zase převyknu z jedné hry na druhou. Tady další serpentiny. V komentech taky obecně u vás, co jsem četl, panuje a radost a nadšení, co se Islandu týče. Jste rádi, že jsem tu jel a líbí se vám tu. Jako samozřejmě to asi není úplně pro každého. Prostě tohle je let's play, který asi není úplně nejzábavnější. Je to spíš takový relax, prostě možná uklidnění, taková pohoda a prostě společně se mnou objevujete na cestách různá zajímavá místa, občas i nějaká ta stranda. Zvlášť když něco podělám. Ale vím, že je tu dost lidí, kteří se baví. A pozor, tady myslím to, o čem jsem mluvil. Ten Sideride. Ty vole, jeď. Je to znát těch 30 tun. Taková hodně dlouhá táhla tady a potom tu budeme mít klikatici, levá, pravá. Jo. Tyvo, neměl bych to moc rozjíždět. Ještě jak to má 30 tun, tak ještě na tom Sideride-u to bych asi neubrzdil. Takže bacha. Ale jo, tady už by to mělo být dobrý, tady to vypadá na plynulou cestu. Docela se těším, jako všechno je to o zvyku. Miloval jsem to Volvo, se kterým jsem jezdil kus toho let's playe. Potom to byl takový zvláštní nezvyk přejít na tu Scania a trvalo mi prostě, než jsem si ji oblíbil taky a zvykl si na ní. A teďka zase stejná situace, že když bych měl přejít na nějaký nový, tak to bude nezvyk, bude to takové zvláštní. Nebudu se v tom cítit v tom novém asi úplně ideálně.
ale chtělo by to už po čase nějakou změnu zase. Takže už brzy by to mělo přijít, finančně by to mělo tak nějak snad už brzy vyjít, abychom vše zvládli. Samozřejmě, ale jestli stojí 2 600 000, tak to je nějaký základ. A potom cokoliv, co by bylo potřeba navíc, tak budeme potřebovat ještě pár set tisíc k dobru. Ať si můžeme pořídit, co bude třeba. Jak to vypadá na mapce? Jo, vidíte, teďka na té GPS se můžete vidět Nordurland Eistra, že přejíždíme do nového regionu. Ale můžete vidět, že to až za tím Akureyri. Až za tím městem Akureyri se to tam celé začne dost větvit. No a je tam více různých cest, nahoru, dolů a všelijak, takže uvidíme. Tady máme nějaké varování, takže bacha na to. Pojďme tu zvolnit, i dokonce i asi pro bezpečnost tady i přímo je vynucená 60. A hele, vrčíme do tunelu. Takový mini tunel, já jsem čekal. O, to bude tako. Tam vyjedeme? Jeďte opatrně, zasněžená silnice před vámi. No tak teď bacha, že to je ostrá točka, ale hlavně to bude hodně velký sešu, protože ten druhý výjezd toho tunelu byl... Ty vole, bacha, ty vole. Klouže to? Pomalu, opravdu. Už jsem jel rovně skoro a vůbec to nebrzdilo. Bylo zrádné. Ty vole, to nebylo dobré, pauznout to na fotomod. Ještě tam nevidím přes ten volant, protože zase musím sedět nízko kvůli zatracené té webky. Ty vole, co to je? Jo, dobrý. Pojďme nás udělat nějakou fotku. Zkusme si rozsvítit trošku, ne, na tom Islandu prostě je to tmavé, ať jste kde jste. Takové... Nic moc. Cesta do tunelu. Na sněhu. Co? Tohle není úplně ideální fotka. Permanentní tma, možná takhle s kabinou jako. Takové POV, skoro. Ne, to je hnusné. Z toho určitě tam nejel nebude. A teď hlavně vjet do toho tunelu a nedoslákat se, ano, super. No, tam jsme byli nahoře, takže... Wow. Takže... Pěkný sešup to byl. A ještě zrovna tam to nemají nějak silničáři vyřešené. Tam je taková kupa sněhu. Neodklizeného. To je výhled. Pane, jo? Pěkné. A odpočívadlo tu máme. 16:49. Možná tady nějaká fotečka, co? Zkusíme se podívat. Tam se nějaké auta vezou za náma. No to není zlé, když to rozmazání dám ještě pryč, tak možná, OK. Jako na Islandu skoro všechny fotky jsou parádní. Kolem dokola je na co se dívat. No, bude nějaká ostrá, bacha na to.
Ne? Ešte málo. Opatrne, ak to vyberu. Zase ten kľúský povrch. Ty vole, tady... To je celá cesta dneska, takové neustále klikatice. Serpentiny. Převýšení. Další tunel. Ten už trošku delší. Brzda. Tam to vypadá nebezpečně. Trošku to střihnem. Můžeme jet. No, to byla celkem krátká ta zakázka, relativně. Ale tím, kde jedem, po jakých cestách, tak se to protáhlo. Ještě máme kousek před sebou, ale už bychom někde na GPS měli pomaličku každou chvíli vidět, a kurejry. Město, ty vole, 90. Vteřinku jsem nevnímal a... A korejry. Je to tak? Dalvik. No, tak tam nemůžem. Takže tu dma. Roztvrčili jsme to z kopečka na pohodu. Nafta dobrý, netřeba. Tamhle se nám kouří z nějakého komína. Jeďte rovně. Ano. Byla jedna z těch odboček a přímo ve městě to máme, tu firmu, kterou hledáme. Objevil jsem Akureyri. Proč mě to vede oklikou, když tam je rondl? Že by se tam k té firmě nedalo sjet? Že tam ta cesta, co je jakoby z toho rondlu doleva? Jo, to vypadá, že tam jako ta... Není žádná odbočka nebo nic, že to musíme objet. Jo, to tam nenavazuje, tak jak se to přiblížilo, tak to jde vidět. Stihnu tu vjet. Ponatěsno. Teď sjeďte. Bylo trošku na drzovku. Ale tak... Stává se. Takže tam musíme takhle jakoby objet celé. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Semaforek. Tak to budeme muset nadjet trošku větším obloukem. Ať ho nestrázím. Něco tu letí? Nebo něco slyším? Tohle... Zdá se mi, že vidím červenou záři. Měla by být červená ještě pořád. Jsem zastavil... Takže to nejde moc vidět, ale jde tam vidět takový kousek takové rudé záře, že svítí červená ještě. Takže by to mělo jít poznat bez pojíždění. A nebo ne, to už se mi nezdá. Jo, pořád červená, dobrý. Tak, čekáme. A, dobrý, jedem.
trošku větší oblouk, jistota a jistota. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Aimskip. Do aimskipu jsme teďka na Islandu hodně vlzli a z aimskipu. Tentokrát nic. Ale pizzu nám vezou. Vyměním jeden barel nafty za pizzu. Toho si snad nikdo nevšimne, že chybí. Rovně? Tady přímo? To je přímo vjezd do té firmy. A, no a je to za námi. Kam to chtějí? Počkej, já tu nemám tu zelenou kravinu. Ty vole, tak, no vlastně ne, když už mi to přímo i bliká, kde mám s tím zajet. Asi tady je prostě jenom jakoby jeden flek. Na to. Takže to by nemělo být problém. Si myslím. Myslím, že to máme nějak přímo teď za mnou. Jo. To bych snad neměl podělat ani já. Ale u mě je všechno možné. No, už to mrvím. Dobrý, jsme tu. Nalajnovaní. Správně, včas. Odevzdat, jo, kameru srovnat. Kolik za to bylo? 300 něco, podle mě, to je pěkné, to je pěkné. I nějaké ty zkušenostní bodíky by mohly se přisypat. 409, což ještě nebude 19. úroveň. Třída ADR3. Aha, proto nějaký bonusek navíc finanční. Tak, to máme, takže jsme na 8 milionech, 8 milionů. Kdybych splatil tu půjčku, 4800, tak máme nějakých 100 paďo. 100 paďo, jo, to už je jako dost, bych i řekl. Já nemůžu vlastně to, že? Zpráva taháčů, no vlastně já ho stejně nemůžu koupit. Protože ho ve hře nemám. Musím aktualizovat vlastně promoc a aktualizovat hru, aby se tam objevil. Vy jste mi říkali, že když dám navštív vybraného prodejce, takže mi to neteleportuje tam. To se mi moc nezdá, protože proč by to tady potom bylo koupit online a navštív vybraného prodejce? Podle mě, když dáš koupit online, tak můžeš prostě bez teleportace to koupit, jak chceš, ale když dáš navštív vybraného prodejce, tak to udělá to, co to napovídá, že navštívíte toho prodejce a že se objevíte tam, v tom místě, a nechci to fakt klikat a riskovat, ale každopádně stejně tam toho, ten tahač ještě nemám, takže zatím nic. Ale já to udělám. Jo, počkat. Jak jsem na tom s garážema, s řidičema? Já mám vlastně v Ostravě 1-1 plno. Tam jsem já. Ne, tam jsme přesunuli Lindu, myslím. Jo, ať má lepší cesty. A v Bergenu... V Bergenu máme ještě fleka, protože v Bergenu je Ivan a já. Takže bych nemusel kupovat další garáž. Problém je ovšem, že ten Bergen nebylo úplně dobré místo. Ale bohužel už prostě není cesty zpět. Kdybych upgradeoval Ostravu, kolik by mě to stálo? To taky nějaké 3 miliony nebo kolik, ne? Když dám vylepšit... Ty vole, já se bojím, že když na to kliknu, že to automaticky udělá a... Pět milionů, tak to je v prdeli.
No tak se prostě nový řidič potom bude muset prostě spokojit s Bergenem, no, co se dá dělat. Když to tam dokázal zvládnout Ivan, tak to tam dokáže zvládnout i někdo jiný. Třeba mu to chviličku zabere, ale bude to OK, takže tohle určitě teda neřešíme. Rinda má to moje Volvo a Ivan má co? Ivan má nějakého Mercedesa, kterého jsem koupil. Bych to vždycky mohl udělat tak, že bych nekupoval nový man, dal bych Ivanovi Scaniu a otestoval bych ten Mercedes. Bylo by to levnější, samozřejmě, že bych třeba nějak vylepšil motor, trošku ho vylepšil, protože tady jsem, myslím, nic mu nekupoval, ale mohli bychom otestovat Mediaka. To by byla taky možnost. Mělo by to jít nějak jakoby přehodit a třeba potom pořídit man. No, ještě to musím nějak pořešit a vyřešit. No, pojďme se tady trošičku projet. Je tam nějaký otazník. Jsem dlouho nějaký otazník neodhalil. A možná to bude i nějaký prodejce, i když tam bude zrovna teď zavřeno asi. A myslím, do 6 tyhle věci mývají otevřeno. Připravte se odbočit vpravo. Na novou zakázku to není. To bychom nestihli. Takže se podíváme tady, zkusím tu... Je to docela velké město, tak by tu mohl být někde i servis. Tam bychom měli skočit. A uvidíme, co bude ten... Oh, tak zajímavé. Ty baráčky malované tady všude. Už jsme skoro tam. No, utíká to strašně. Nedávno se mi zdá, co jsem tu Scaniu kupoval a už s ní frčím možná tak polovinu skoro toho let's playe. Ani už nevím, co to bylo za číslo dílu, kdy jsem se loučil s Volvem. Ale řekl bych, že tak 20 to možná bude, už ne. Je to někde tady? To bude něco mrňavého. Bych řekl. Netaž zatím, to bude nějaká cestovní agenta. Personální agentura zase jenom. Jo, tak tam ani nebudu odbočovat, spíš se podívám. Ty vole, to mi říkejte, jo, je tu servis. No, tady to asi nepotřebujeme na to GPSku, ale tak. Budíš. Ty vole, pojďme vyjet tenhle kopeček. Netrefit to tady. Tady možná. Fotka. To dolů to. Dolů tam nic není, to spíš nahoru. Tady taky teď, ale zrovna. Tady možná s těma barevnýma baračkama. Ne. Takhle možná, takhle. Něco takového, ne. Na tenhle díl vůbec. Nevím, co udělám s tou nahledovkou. Jeďte rovně. 50, jo, furt. Hlídám si to skoro, občas. Pak se to vychrápem. A zůru potom zase do práce. To vypadá... Ty vole, on se objevil zpoza horizontu zrovna, když... mi sjela noha na plynu. Zatracená potvora. Jich je tady taky strašně moc, ty vole, na tom Islandu. Na každém kroku. 10 000 prdeli. Retardery. Připravte se odbočit vpravo.
Kde? Odbočte vpravo. Konečně jsme na místě. No. Oprava? A jak to vypadá? Tyvo. Pff, 120 tisíc, nejvíce podvozek. Motor už je taky převodovka. Kabina? Kola? No. Nedá se svítit, nedá se svítit, je třeba to opravit. Je to po dlouhé době, takže doufám, že to nerozflákám někde zase a vydrží to nějakou dobu. Tolik, co se oprav týče. A když si dáme konfigurace táče, vy jste říkali, o, tady to vidím už. Ale, jo. Aha, tak to je takové trošku neideální řešení, nevím, proč se nemůžete jakoby jenom pohybem myši hýbat, musíte držet tlačítko, abyste hýbali tou myší. Jako s tím svým pohledem, to je takové podivné, ale OK. Takže taková skoro FPS. No a kdyby tohle bylo třeba ve hře podobně jako v tom chystaném Alaskan Truck Simulatoru, který jsem natáčel to jedno video z něj, kdy prostě normálně i chodíte s tím řidičem, vylezte z kabiny a ručně děláte nějaké věci a musíte se najíst, napít taky a odpojit návěs, připojit návěs a jo, dělat nějaké opravy na tom kamionu a tak dále, tak wow. Představte si, že by tohle bylo v ETSku, v ATSku. To by bylo úplně zase o úroveň vyšší, zajímavější zážitek. Takže tolik k tomuto. Co tu máme ještě? Je tu něco výkonnějšího za 600 tisíc. A když ještě se prodá zároveň s tím ten starý, tak by to vyšlo na 300. OK, ale teďka už asi nebudu investovat do té Scanie, když se chystám na nový tahač nějaký. Tak raději prachy pošetřit, protože si myslím, že se to bude hodit. Takže tak, ale super, že jsem si vyzkoušel a našel konečně díky vám, kde je ten režim té chůze, ne, že by to bylo nějak užitku v podstatě, když tady jo, vám stačí tohle, ten normální režim, ale OK, aspoň vím, kde to je. No a udělám to, dámy a pánové, já to udělám, já jsem se rozhodl, že to udělám. Zbavím se toho. 4800 splatím. Zbohem penízky. Teď mám 3 miliony, ale všechno, co teď vydělám, už bude jenom moje a nebude se mi nějakých 100 až 200 tisíc denně pořád odečítat a odečítat, nebo kolik to bylo ta splatka. Takže super. Trvalo to dlouho, ale máme to z krku a teď už si budeme vydělávat jenom na sebe a uvidíme, co nás čeká příště. Vy mi dejte vědět do komentů, jaké jsou vaše názory na ten nový tahač, na ten nový man, co já bych měl si pořídit, jestli bych měl testnout ten Ivanův Mercedes nejdříve, zkusit do něj trošku investovat a pak teprve na ten nový man. Dejte vědět a budu se s vámi loučit. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne. Hoďte like, pokud se vám video líbilo a příště zase na viděnou. Naslyšenou. Díky. Čau.